Tom Cruise vzdal hold svému zesnulému příteli Valu Kilmerovi na CinemaConu v Las Vegas. Před prezentací nového Mission Impossible vyzval přítomné k minutě ticha na počest herce a jeho letitého přítele. Cruise a Kilmer se proslavili jako rivalové Maverick a Iceman v kultovním akčním filmu Top Gun. Po letech se Val vrátil do pokračování Top Gun Maverick, což se stalo jeho poslední rolí. Producent Jerry Bruckheimer prozradil, že právě Cruise trval na tom, aby se Kilmer do filmu vrátil. Řekl, musíme mít Vala, prostě ho musíme dostat zpátky, vzpomínal Bruckheimer. Všichni jsme ho tam chtěli, ale Tom byl opravdu neústupný. Pokud měl vzniknout nový Top Gun, Val musel být jeho součástí. Kilmer zemřel 1. dubna ve věku 65 let na zápal plic. Dlouholeté přátelství mezi oběma herci přetrvalo i mimo filmové plátno. Děkuji ti, Vale, a přeji ti klidnou cestu.